Ahoj, vítejte u dalšího videa a tohle video bude 20 faktů o mně. Mám to tady takhle sepsaný a ještě se chci omluvit za umělý osvětlení, ale tady fakt není světlo. Mám to tady takhle sepsaný, protože z hlavy bych si to asi nezapamatovala. Takže, tak, a jdeme na to. Jmenuji se Natálie. Ale spíš mi lidi říkají na ty. Mám ségru Báru a budou jí 4 roky. Nesnáším culík, protože vypadám nějak takhle. Prostě hrozný, takže rozpuštěný jsou lepší. Takže tak. Se divím, že jsem našla gumičku. Mám polštářek už od narození. Měřím 167 cm, jo, je to docela hodně. Baví mě točit videa na YouTube, pochopitelně, že jo, protože bych to asi jinak netočila. Mám docela dost fobií, ale mezi největší patří fobie z hadů a ryb. Fuj. Nikdo mě nedostane do vody, kde jsou ryby, prostě fuj, ne. Neskoušejte to. Dřív jsem byla schopná na počítači strávit půl dne. Nelíčím se, pochopitelně. Miluju bubble tea a mám tady z toho brčko ještě. Za barvy mám ráda. Tmavě růžovou, černou, bílou... Tyrkysovou a hráškově zelenou, takže tak. A tyrkysovou jako něco takovýho. Počkat. A ona tady vypadá strašně světlá, ale mám ji i na nechtech. Tak. Ohnu úplně každou věc. Nohy, ruce, krk. Prostě všechno. Umím si dát nohu za hlavu. A to vám asi teď ukážu. Nevím proč, ale asi jo. Jo a ještě bych chtěla říct, že na sobě mám pohodlní tepláky, abych to vůbec udělala. Tu dát si nohu za hlavu, takže nehejtujte. A ne, není to jiný noha, mám tady ponožku. A strašně to bolí. Au. Takže tak, abyste mi věřili, jo? Takže já se přesunu zase ke stolu. Nejím maso a maximálně jim kuřecí, takže tak. Nosím brejle. To určitě jste neviděli. Vůbec to na mě nevidíte, že nosím brejle. Ne, dala jsem to sem jenom tak, protože jsem nevěděla fakt jeden. Prostě jsem ho nemohla vymyslet, tak jsem řekla, že nosím brejle. Miluju si všechno organizovávat, nebo jak se to říká, prostě rovnat si všechno, poličku si urovnávat a to vám asi taky ukážu. A ještě zapálím svíčky, počkat. Kde to vidět? Je tma, no. To nemůžu. Za bubble tea mám ráda pomeranč nebo třešeň, pomeranč s třešní, anebo třešeň a jogurt. A poslední fakt je, že miluju ledovej čaj. Já jsem ho dřív úplně nesnášela, proč pít ledovej čaj, když musí být teplý, že jo. Prostě mi to nešlo do hlavy a potom jsem si ho zamilovala, takže v té doby piju ledovej čaj a totálně ho miluju, takže nejlepší je broskev, broskev. To by bylo všechno, doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr, komentář, všechno možný a
To by bylo asi všechno a ahoj.